Čau lidi, vítám u videa. Teď máme problém, že tady jsou někde do buky. A jo, tady je nový účet na YouTube. A jmenuje se to Král Vlk Song. Ty tam budou všechny songy na moje videa, ale ničeho jiné, ne ty americké věci, ale ty moje jako, ne jako jiné. Nebo uvidíme možná, pokud neudělám. Protože už měl být možná někdy asi za Vánoc nebo někdy za Nový rok. Měl být asi nová písnička Zombie Apocalypse, pokud slyšíte. A Matra. Ale ne, nikdo plíží, ale to je asi možná Zombie Catch. To je asi Zombie Catch, to je asi Zombie Catch.